Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes se podíváme na videjko, přátelé. Jdeme se dívat tady na Adele, bude brzy plakat a litovat se. Přátelé, já tady nebudu komentovat toho Jacoba, ale budu tady si říkat, že ten Jacob opravdu na tu šopaholík Adele opravdu má dobrý zpracování, myslím si, že na něj nebudu jako kritizovat jeho tvorbu, ale myslím si, že je to dobře, že to dělá tyto videa, protože ta Shopaholic Adele opravdu je prostě strop, prostě hrůza. Já na ní teda nemám jakoby zdroje videa a tak dále, ale myslím si, že jako proto si tady pustím to Jacoba a dáme to tady trošku to dříve. Jdeme se podívat na Jacoba, přátelé, a doufám, že vás to nějak bude bavit, protože jdeme na to, přátelé, to stojí za to. A opravdu má dobrý zpracování, myslím si, že dělá dobrý reakce. Strážce internetu taky dělá dobrý videa, ale baví mě to víc tady s Jacobem, přátelé. Jdem na to, chvilku to budem poslouchat, protože by vás to mohlo bavit teoreticky. Co se do toho nevešli do toho videa a řekneme si k tomu nějaké moje poznatky a věřte, je o co stát, bylo to velmi zvláštní. Já vám přeju příjemný poslech u tohoto videa, děkuji vám za komentáře a za lajky a pojďme se podívat, co jsem si pro vás připravil. Tak, celý stream začal tak, že Adela streamovala v autě, první na svůj telefon a my se jdeme podívat, co nám Adela chtěla říct. Jenom kafe a minerálku, ale v pohodě. Já na to srdce nepiju, ale v pohodě. Já piju jenom příležitostně. No, přijde mi, že tohoto vždycky využívá, když víceméně někdo nějakým způsobem překvapí a viděli, že třeba někde pil, každopádně ona to používá vždycky jako svoji nějakou obranu, vždycky, když si vypije, tak to není problém, ale vždycky... A jak vidíte, tak jako prostě, jo, jak to dobře komentuje, prostě je to fajn, je to fakt super, ale víceméně ještě jsem chtěl říct, že včera mě docela Jacob jako zaskočil tím, že ona má přítele, neboli nějakého kamaráda, nebo jak to mám nazvat, docela kluk, který by mohl mít jakoby lepší partnerku, tak si myslím, že jako ta šopaholik, teda nic moc teda. Když má třeba někomu říct, že něco by měla dělat, tak vždycky nemůže kvůli svému srdíčka. Taky mám stream víceméně, kde ona řekla, nemůže kvůli srdce energiťáky, ale to, že do sebe hodí 7 000 v denně, to je úplně v pořádku. Ta holka absolutně vůbec nepřemýšlí, co ona říká. Když vždycky někde vypije, tak to problém není. Ale jakmile se někdo zeptá, jestli pije, tak ona nemůže na srdíčko. Prostě brutál. To samé, jak když ona třeba měla astma, nemůže kouřit. Samozřejmě, teď je s ní fabrika a hulí jednu za druhou. Samozřejmě, protože ona chce a může, ale když by někdo měl něco říct, že by měl třeba udělat, ne, aby udělala, tak ona nemůže, protože je nemocná, na hlavu nejspíš a vždycky si vymyslí. Myslí nějakou tu svoji záhadnou chorobu. Follow vracím, jo, jak se má Riko, ale už je to lepší, jak dostal ty nový granulky, tak je to lepší. Později. Nevím, jak ten Jacob bere takový zdroje, možná, že je bere z Adélovy TikToku, myslím, Adély TikToku. Docela zajímavý, no. Včera, jak říkám, vůbec celkově ukazoval video, kdy prostě ukazovala Shopaholic, jak má přítele. Docela zajímavý, fakt jako zajímavý, no. Jako ty reakce tady jsou docela zajímavý o tom, jak to Jacob tady jako, kritizuje jí, teda. A ona si to teda jako zaslouží, protože víceméně, jak vidím, tak jako ten člověk je prostě strop, jako to říkám na rovinu. Jako ta Shopaholic Adele prostě
Hrůza. Yes. Se podíváme, ne dneska, ale podíváme se nejspíš zítra nebo ve středu na to, vypověď toho Martina na streamu, to je ten její ex-přítel, vím, že je s Renem, ale ke všemu se dostaneme, ty videa musí vycházet. Jo, ten přítel se jmenuje René, no tak jako si říkám what the fuck. Prostě po sobě, aby na sebe navazovali. Všichni víme, že Martin vzal toho Ricka na veterinu, protože se to nemohl dívat. Sám tam přiznal, že Adela se o to psa... Já vám to nechám puštěný, já jenom za chviličku. Jenom chviličku mi dejte. A tady stlumím ještě zvuk ve své... televizky. Teda dobře, ne že by neměl vodu nebo jídlo, každopádně jde o to, že s tím nechodí ven. Když už to řekl Pepa, řekl to Honza, řekl to David, až to řekne sakra. Nejvíc jako docela mě zaráží ten rikoušek, jakože s ním nechodí jako ven, což je strašný, jako já vím, že v těch vedrech se nějakým způsobem nechce jako chodit ven, ale ten rikoušek by mohl mít teda lepší péči, o to žádná věc, protože si teda myslím, že jako by měla by mít, měl by mít teda ten rikoušek prostě lepší, tu stravu. A vím, že my máme teda psa taky, tak vím o tom, že se musí chodit pravidelně s ním ven a tak dále prostě. A dávat mu dobré jídlo, to je jako kdybych si pořídila další, nebo prostě jako kdyby si pořídila prostě dítě, jo, takže se o to musí starat, no, to není jen tak, prostě si pořídit psa, no, i když je ten rikoušek je malej, tak jako si říkám tak, no, že i tak by potřeba tu péči lepší. Ještě ten Martin, tak Adelo, myslíš si, že těch 4 nebo 5 tvojich ex-přítelů, co by si vymyslel tu samou věc, že se to psa nestará, že s ním nechodíš ven? Já si myslím, že Adelo už by se měl zpamatovat. Kdyby ten Martin nešel na tu veterinu a nepomohl by ti s tím, aby ten Riko se tam dostal, tak ten Riko tam doteď není. Chápeš? Prostě strašné. První Ale jak vidíte, má super jako i to, že prostě natočí videjko. A má strašně jako superový to zpracování jako těch videí, tyjo, to je prostě dobrý, tyjo. Tohle se mi jako líbí takováhle ta tvorba, takže tak, no. Věc, co bys měla dělat, starat se aspoň o toho psa, když už ho tak strašně miluješ. Nebýt něho, tak nemá ani ty granule nad... Já třeba nepochopím, když ta shopaholic Adele, teda když má... takovýhle přítele, že z ní prostě tahá peníze, nebo jako myslím si, že tahá jako peníze, nebo je to prostě tak nahraný, aby prostě ona z ní tahala prostě peníze a potom, anebo on si asi představuje to, že to bude jakoby suprový, tyho, že prostě s ní to bude a teď ona měla tolik vztahů. Jo, to prostě se nedá, jako prostě ta shopaholic. Já už na to musím taky udělat reakci, protože to je prostě hrůza. Když to tady tvoří pan Jacob, tak si myslím, že jako to je strašný ta shopaholic. Já nemám teda moc těch zdrojů, proto čerpám tady z cizího a omlouvám se ti Jacobe, že dělám tady na tu reakci, ale máš v tomhle tom, máš pravdu v tomhle. Oproti těm argím, nebo jak... S
co mu říká. Každopádně děkujeme Martinovi a jdeme se podívat, co nám chtěla Adela říct dál. Co děláš v autě a proč bych nemohla být v autě? Ve svém autě jsem třeba streamovala furt. Jo, to je pravda. Přesně jak potom Aneta řekla, že ho dvakrát... What the fuck, a má vůbec řidičák ten člověk? Ten člověk nemůže mít řidičák, když má ve svý auto. What the fuck, na co si koupila auto, když nemá řidičák? K čemu jí to je vůbec, jako... K čemu? K ničemu. To musela dobíjet, protože tady Adela bezmozková, jo, bezmozková vždycky si sedla do auta a řekla, že má novou baterku. To znamená, že když máte novou baterku, kdybyste nevěděli, koupíte si novou baterku, dáte ji do auta, tak ji nemůžete vybít. Můžete tam sedět v měsíc, normálně válí tam na nabíječkách na telefonu, ona furt pojede, to je perpetuum mobile, takže Adela se to asi takhle myslela, tudíž dva... Ale k čemu má auto, když ona nemá řidičák? Jestli ona nemá řidičák, tak na co se dělá, jako... To jako prostě nemá ani cenu jako ty. Dvakrát tu baterku dobíjeli, jo, bizar prostě, hlavně tam Adela sedí, dělá si tam machry, vole, jakže že jezdí autem, fotečky za volantem, jo, ani nemá řidičák, no bizar, až se tady chlubíš. Nemá řidičák, Kristovi, no, když nemá řidičák, tyjo, na co potřebuje auto, jako k čemu takový člověk potřebuje auto, když to auto prostě... Neumí řídit, prostě je hrůza. Že seděla ve svém autě. Nemohla být. Dobrý. To jsou zase kamarádi na týden, když myslíš. Přesně tak, proto jsem to tady dal. Adela si neuvědomuje, nebo ona si to možná nechce uvědomovat. Tady se dostáváme, potom tam jsou necítí lidi v tom autě a tak dala si nějaká skupina, zpěvací, je to úplně jedno. Každopádně Adela se do nich strašně zamilovala a ve videu, co vyjde zítra, uvidíte jako brutální sestřih z 5-hodinového streamu. Já jsem to natačil dohromady, jak je Adela. Ty vole, 5-hodinový stream toho. To musí být masakr, tyho, pro člověka, který je reakci dělá takovouhle, no docela bizarné. Naivní, prostě ona nevidí na den dopředu, na to, že na hodinu, co se bude dít. Já když jsem to viděl všechno, tak mi to úplně... Já bych se z toho zbláznil, tyho, kdybych viděl Shopaholic a dělal každý den, ty vole, a dělala by videa prostě... Nedalo smysl a proto to točím teďka postupně a budu vám to vysvětlovat. Adela se opět zamilovala do Tesla, že oni zamilovala, furt si o nich tam, furt si zpívají písničky, tancuje na ně a to bude v tom dalším videu. Pokračujem. A k čemu, tak k ničemu to tancování? Ten TikTok já vůbec jako nepodporuju, protože ten, nebo jako já ten TikTok mám jenom protože z důvodu toho, abych nalákal jako lidi na YouTube, ale prostě, nebo jako já to mám spíš jako propagaci víceméně, takže jako ten TikTok, jako abych tam dělal vyloženě jako videa, nebo to vůbec jako. Já mám radši YouTube, pro mě vždycky byl ten YouTube dobrý, takže tak. Víte, já nemůžu za to, že ty kamarádi všichni se otočili proti mě, za to nemůžu. Takže všichni do jednoho se otočili doteď proti ní. Adela... No, ale proti tobě mají furt všichni, protože víceméně, když to neumíš jako, když se neumíš schopit a neumíš jít do práce, tak si úplně v prdeli. A víceméně se nediv, když se takhle chováš. Nikdy nic. Ani 10% nepřiznala, že by to bylo z její strany. Dokonce i ti lidi z té zahrady už se s tím nebaví. Nikdo se s tím nebaví, ale vždycky to je těma lidma normálně. Hej, v jakém vesmíru by se tohoto mohlo stát, mi řekněte. Že by všichni do jednoho, víceméně, to nebyla jejich vina. Vždycky to bylo, že to byla jejich vina. Adela nikdy za nic nemohla. A ona si myslí, že tady ti lidi, co ji teďka mají v autě, nabídli videoklip a blabla, takže to budou ti praví kamarádi. Já nevím, jak ta Adela může být tak naivní a... No právě, že já si taky myslím, že jako být tak naivní člověk, jako prostě, že se s ním budou kamarádit a tak. Já třeba na YouTube, když jsem měl taky, jako samozřejmě mám taky dost známosti, ale myslím si, že jako Shopaholic a já prostě si myslím, že jakoby, jestli nazbírá lidi takhle na internetu a bude se s nima kamarádit, jako úplně easy. Já docela mám strach jako se kamarádi takhle s lidma, kdy na internetu prostě toho člověka poznám. Už jsem se taky spálil, takže vím, jaký to je. A myslím si, že ona tou svojí inteligencí prostě no comment. A nevidí to prostě, že to je opět prostě další kalkul absolutně.
protože to lofa si biješ pryč, no tak ty jdeš pryč nahned. Ale už jde nahned pryč, prostě blokace a konec, prostě lofas, no prostě, no. Tak, tady vidíte, tady jste slyšeli. Lofa se přihlásil na stream, to je ten její mega zachránce s tím transparentním účtem, na něho vyjde taky speciální videjko, máte se na co těšit a takže... Jo, už se těším, že kope. Doufám, že uděláš co nejrychlejší video, protože opravdu jako bych byl rád. Samozřejmě. Takhle, když kdyby byli tak vlci kamarádi, jak ten Lofas říká, což je totální nesmysl, tak by tady asi Adela ho neblokla, že jo, nějakým způsobem. Takže Lofas si trošku bych se sebou zamyslel svou tvorbou, že... Já to prostě, ty reklamy mám, protože ta... Nemám premium účet a nechci si to nějak jako ani platit, jako... YouTube, abych si platil tady, no, nevím, no. Už to jako ani není vtipné, ani to nikam nevede, abych trošku... Jako mohl bych si to zaplatit, ale přijde mi to zbytečný. Trošku hned třeba tak sklopil hlavu a šel do práce, aby jsem se nedostal na level Adely. No jo, počkej, ty už tam seš, že? Promiň, pokračujem. Blokovat a čau. Blokovat a čau, no, to je prostě Adela, no, prostě všechny zablokuje, všechny zkritizuje. Jaký jsou ostatní, ale co dělá za chyby, tak ona u sebe nevidí ty chyby právě. A to je špatný. Proto na ní dělají všichni tu reakci prostě. A čím víc do toho bude rejt, tím víc jako prostě sbírá tu popularitu. A myslím si, že jako toto je nesmyslnost. I s tou prací, jako že nechce jít do práce a dělá tady prostě různý to, když jim postupně času jako pomáhají lidi okolo, tak ona to prostě jakoby odmítne nějakým stylem. Budeš zpívat? Ne, nebudu zpívat, já se stejně před někým zpívat. Je to stačí? Aha, prej, zpívat. Hlavně, že tancuje na nějaký ty vole písničky, který stojí úplně za hovno. To byla jak se zpívala v té restauraci. Chápete to, co teď řekla? Ty vole, ona 3 roky na mečí do toho mikrofonu, jak potáhnutá koza. Prostě je to absolutní bizár a ona se bojí před někým zpívat. Jestli to myslela jakože před někým v autě, anebo na streamu, to nevím. Každopádně dělala i to, jako a i lidi nechtěli a stejně zpívala. Takže nechápu, Adelo, co to... Stejně zpívala. Tak jako víceméně, když to tak vezmu, tak jako... No, myslím si, že jako, když byla superstar a chtěla zpívat, tak prý potom řekne, že neumí zpívat nebo nechce, tak nevím, proč lezla teda do toho, do té show, teda no, nechápu to. A my se jenom prostě zviditelní, já si myslím. Meleš, jako, no to mě totálně dostalo, ty nás tady trýzníš svým zpěvem, absolutně, a ty řekneš, že se stydíš, nebo v té hospodě, jak jsi zpívala. Tady si řekla, že to bylo víceméně, že ti ty lidi tě tam donutili zpívat, nebo přemluvili, spíše to je to lepší slovo, ale to, že si potom dala na Facebook, že by si víceméně zpívala za peníze, třeba na nějakých jako akcích. Ano, kdyby to bylo za peníze, tak to jde udělat hnedka, že jo, samozřejmě. Šopaholik by to šla udělat hned, určitě. Kdyby, hlavně kdyby tam byly ty peníze, že jo, kdyby to vydělalo tak třeba 100 tisíc měsíčně, tak by určitě šla do toho, víte co, jako. Nevím, Adelo, jako jestli tohoto dělá lidi, co neradí zpívají, možná jo, možná jsem úplně z jiného kraje a nějak to celkově nechápu. Mě to stačilo, děkuju. A příští týden to budu mít svoje věci lidi, tak budu mít, tak budu mít zpátky svůj profesionální mikrofon. Ano, slyšíte. Jo, zpátky profesionální mikrofon, tak čemu, jako když, nechápu to, what the fuck. Dobře, Adela si konečně ty vole od Pepy vyzvedne ty věci, nebo jste Mikulašovic, už jsem se nenechal do toho, doplést, vezme si ty, víceméně ty věci od Pepy, vezme si ty věci z těch Mikulašovic, bude bydlet tomu Renému nejspíš, jo, o tom víme všichni. No, víceméně jako k Renému, tak to bude chvilička. Chvilka času, kdy se rozejdou spolu. Ale poslechněte si tady to s tím mikrofonem. Tak vám potom zaspívám doma. Já mám totiž takový ten, jak mají zpěváče, ten mikrofon, že jo, do té ruky. Jo, on to je strašně super, jo. Hlavně je super
že můžeš do toho zaspívat. Hlavně, že si teď před chvíli říkala, že prostě nebudeš zpívat do žádného ani TikToku a tak dále. What the fuck, kde to jsem, tyjo? A ten byl fakt drahej, tyjo. Jedna z nejhorších věcí, co jsem kdy slyšel, Adelu zpívat na mikrofon. Takový ten, jak mají ti zpěváci, jak Adela řekla, to bylo totálně strašné. A nejvíc strašné na tom je, že Adela, jestli ten mikrofon má 2 roky, tak rok a 3/4 není nabitý. Když ještě byla v tom bytě s tím Pepou, tak tam vytahovala baterku, která nevěděla, o které nevěděla, jak ji nabít, ještě se ptala lidí, bylo to v nějakém haulu. Já myslím, že tam jak se 23krát poškrabala na zadku, jo. Jo, další bizar. Takže Adela, třeba ten mikrofon najde. Konečně, ale čím ho nabije, to absolutně netuším. Jako jsem fakt zvědavý, nebo jak dlouho vůbec bude hledat, protože ona ho bude mít doma třeba další půl roku, ale my ho stejně neuslyšíme. Nic, lidi, já si myslím o ty shopaholic, že jim to prostě nevydrží. Já toto videíko bych dal zahrnul k tomu, že já si ho shlédnu. A myslím, že já tady ještě pustím nějaký ten reakci, protože sice je to, bude to zdlouhavý video, snad to nahraju. No. Protože nebude nabít. Přes noc bych to mohl teoreticky nahrát, tenhle. Ty nebude nalezený, bude, já nevím. To teda video jsem chtěl říct. Co všecko, jo, ale 100% s tím počítejte. Ten byl drahej. A někde doma, já to chci najít potom, lidi, mám takový ten mikrofon, je z toho 2000 ten mikrofon, mám takový... Na co se kupuje za 2000 mikrofon, když úplně stačí mikrofon levnej a... What the fuck, nevím, prostě. Nepotřebuje mít mikrofon, stačí mít telefon. K čemu? Takový ten mikrofon, jak se připojuje na to oblečení, se připíná. Ano, to je ten mikrofon, který jsme 3/4 roku neviděli, pak se ukázal samozřejmě, pak další 3 týdny ho nastavovala, pak ho týden neuměla zapnout. 3 týdny nastavovala, pak ho neuměla nastavit. No. Zapnout, sparovat a pak jsme ho zase neviděli. Ano, to je ten celebritovský mikrofon, takový ten, co si dává tady, který svítí zeleně, ale není propojený s telefonem. Takže máte se na to těšit, tvorba bude opět nahoru, bude to bomba. Každopádně jsem si jistý, že Adela bude chtít nakopnout svůj kanál zpátky, zapnout si monety. Ale přátelé, ten to myslí jako hodně dobře, upřímně, tenhle Jacob prostě to umí tak jako dát jako docela fakt dobrý videa. Fakt říkám o shopaholic, jestli chcete vědět, nebo ten bizar, tak prostě, nebo prostě reakci, tak se podívejte na tohle youtubera, protože to je fakt super youtuber, tyjo. Jacob video se jmenuje, takže úplně super, super video. Aby mohla vydělávat peníze. Chválím tě, chlapče. Dobře. 100% to přijde. Ale musím ho doma najít. Chceš posvítit? Ne, to je dobrý. Ne, tak pohodě. Ano, ještě Adela řekla, ale musím ho najít. No, takže to bude asi něco jako vařící streamy a líčící streamy. Bez tak se k němu nastěhuje a bude chvíli tam s tím. Ach jo. Takže nikdy nic, Adelo, jo, takže se netěšíme už, já už čekám 2 roky na to. Bude někdy vařící stream, co máte fůst s těma vařícíma streamama? Tak třeba protože jsi to slíbila, už 2 roky nám to slibuješ, dělala si 2 s Pepou, nebo kolik bylo, bylo totální katastrofa. What the fuck, tak by tě to třeba mohlo zabavit, ne, to vaření, nebo tohle, místo těchto těch píčovin tady okolo dělání videí a blbostech, tak bys mohla udělat třeba nějakým stylem video, kde vaříš normálně úplně v pohodě, že jo, a místo toho tady děláš nějaký video, kde to stojí úplně za hovna, jo, na nic, jako prostě na nic videa, který nedávají ani hlavu, ani patu prostě. Aspoň se si celý národ zasmál, nevycházela výměna manželek, tak aspoň jsme měli tohleto. Takže proč, Adelo, my se to ptáme, protože ty nám to furt slibuješ, sakra. Já už taky nevím, proč. Slibuje, sliby a chyby, že jo. Co mám vařit, chápeš? Tak já čekám, až něco uvaříš, aby jsem si uvařil taky a pak to asi vyhodil, to je jedno. Jo, ale čekám na to, Adelo, já furt čekám na vařící streamy. Jsem z toho úplně bez sebe, prostě já to fakt čekám. Ale jako vařící stream někdy bude, no, v té malé kuchyni, no. Jak to myslím vymyslet? No, jak v té malé kuchyni, jak to musím vymyslet? Protože já tam mám vedle sebe kávovar tam mám a konívku, takže to musím nějak vymyslet. To je hlavní, že máš kávovar a konívku, to je úplně bizarně dobrý. Opravdu, musím říct, fakt dobrý,
Dobrý. No nic, přátelé, já to tady nebudu jako asi dál rozvádět. Já si myslím, že Jacob má dobrý videa. Podívejte se na to. Jo, má 5,29 tisíc sledující, úplně superový. Takže pokud chceš sledovat takovéhle člověka kvalitního o Shopaholic, tak si vyberte to, toto. Takže se mějte, užívejte zbytek dne, zatím ahoj a dejte lajčík nebo odběr.